vaši porážka 1-4 se Vsetínem, asi to nebyl za prvé lehký zápas a za druhé jste asi čekali trošku více. No tak, nám se nepovedl ten začátek, dostali jsme dva góly po vlastních chybách, sám nesmí stávat. Pak jsme dali jeden, ale ve druhé třetině jsme to zase nechytli a za stavu 4-1 snažili jsme se s tím v třetině něco udělat. Hrali jsme v tu třetí třetinu důstojný hokej, nepadlo nám tam jako nic. Musíme se z toho poučit na příští zápas. Sam jste asistoval na tu jedinou branku Poruby. Nakonec jste měl asi snad ještě 3-4 další golovky. Co tomu chybilo dneska, aby ten gol padl? Protože zdá se, že v Vsetínu to více padalo, lepilo, když to Poruby prostě ne. No, trochu štěstí chybilo. Ten první gol, Vilda tam dobře ukázal, tak jsem to tam poslal. Ale pak lepilo se nám smůla na paty, nedokázali jsme skorovat. Prostě takové zápasy jsou. Nakonec byla i divácká podpora poměrně slušná, i z porubské, i ze vsetinské strany. Hraje se vám přece jenom lépe, když už je nad 1000 lidí, než oproti minulosti? Jako dneska fanoušci byli úžasní. Vůbec jsem nečekal, že by na první zápas mohlo být tolik lidí. A bylo to super, doufám, že přijdou i dál, i když jsme dneska nevyhráli. Bylo to super. A teď vás čeká ještě série venkovních zápasů. Tam asi bude snahou získat aspoň nějaké body, že? No ne, aspoň. Budeme muset získat co nejvíc bodů. Jako, sezona je ještě dlouhá, ale nesmíme si nechat ujet ten vlak. Musíme sbírat body, kde se dá. Super. Tak díky moc.